Historik a politolog Martin Nekola, který se zabývá tématem Čechů žijících v zahraničí, vydal novou knihu. Tentokrát se zaměřil na krajany, žijící na opačném konci světa, na Novém Zélandu. Na populární ostrovy se sám vydal a strávil tam výzkumem několik týdnů. Puhoj, exotické jméno české vesnice, jen na druhém konci světa. Právě v původně neprostupné džungli se začala psát historie českých krajanů na Novém Zélandu. To, když sem v roce 1863 dorazilo prvních 83 osadníků z Plzeňska. Rozdělili si půdu. Každý dostal svoji vytouženou parcelu. Vzájemně si pomáhali. Do 20 let zde stála stavení všech. Kostel, škola, společenská hala, dva hotely, molo, přístav. Zázrak byl na světě a každodenní nasazení a překonávání útrap byly motorem zrodu. Navzdory všem potížím, kterým čelili, tak byli schopni vydržet, prostě zakousli se a tu vesnici zvelebovali. A dneska tam narazíte na český kostel, je tam české muzeum, je tam česká hospoda, kde čepují plzeňské pivo, je tam česká vlajka. Do země dlouhého bílého oblaku zamířilo později mnoho našinců. Ve 20. století hned v několika vlnách. Po válce v roce 1939, roku 48 a po 68. Plno z nich se zapsalo do dějin ostrovní země, třeba Bedřich Turnovský. Byl trošku zděšen, protože Nový Zéland na konci 30. let to byla opravdu taková nejzapadlejší výspa britského impéria. Založil tam operu ve Wellingtonu. Jejího slavnostního otevření se účastnila i královna Alžběta II. A také se mu podařilo vlastně lákat na Nový Zéland hudební soubory, zpěváky, divadelní soubory. Takže opravdu měl velkou zásluhu na povznesení novozélandské kultury a také obdržel několik státních vyznamenání. Příprava knihy v Česku trvala měsíce. Výzkumem přímo na Novém Zélandu pak strávil Martin Nekola několik týdnů. Bádal v archivech, projížděl muzea, setkával se se starousedlíky. A vždycky, když u někoho jsem, tak oni mi ukazují ty staré fotografie, starou korespondenci. Jeden pán například ve Wellingtonu mi ukázal svůj lodní kufr, se kterým v roce 51 na Nový Zéland přicestoval. A když ho otevřel, ta v kapse tam našel třeba starý lodní lístek a prostě takové dobové fragmenty, tak to jsou vždycky ty největší poklady. Na Nový Zéland odcházeli s vidinou nového, často svobodného života a už zůstali. Po sametové revoluci navštívil krajany na druhém konci světa Václav Havel. Závěr knihy patří těm, kteří na Novém Zélandu našli domov a nebo uspěli i teprve nedávno a svým příběhem lákají další. Karolína Kočí, Česká televize.